halo, doufám, že to funguje ten mikrofon. Hawa. Well. Jo, já to budu trošku to. Zdravím. Dobře. Zdravím. Já to jdu dát na Instagram teda, že už jsem zpátky. Já se omlouvám, že ty streamy nebyly, protože mi nefungoval hodně dlouho internet a nevím, jestli teď bude funkční, takže se prostě jako může stát, že vypadne stream, za což se fakt jako omlouvám a už to jako řešíme a budeme přestupovat k jinému poskytovateli internetu a takže tohle by se potom jako mělo vyřešit, ale nový internet bude tak jako nejrychleji za měsíc, no. A onemocněla jsem, možná to ještě jde poznat na mém hlase, protože mám ještě trošku ucpanou, nosík mám ještě trošku ucpaný, takže tak. Já tady rožnu si světýlko, ať můžu zapnout. Tak, super. No, ty brďo, po dlouhý době streameček, jsem ráda, že už jsem zpátky, možná budu ještě smrkat nebo kašlat, to ještě mi dojíždí ta nemoc, takže tak, hele, dneska mám v plánu si jít hrát Redditko s kamarádem, protože jsem ho dlouho nehrála a myslím si, že je to jako po dlouhý době si to zapnout, bylo super. Tak, já se podívám, jestli jo, všechno, doufám, že hudba není moc nahlas, že nejsem přeřvaná, že mikrofon nějak jako snímá, že neblbne zvuk, nic a všechno jede tak, jak má být. Tak, jak se jinak máme, zatím se zeptám četíka, jak se máme, tak. Oh, ježiš, jsem přesvícená, já jsem to tak čekala, že toto... Ne! Mně se totiž rozbilo to. Ty kokos, tak počkat, tak já to teďko musím mít trošku před to. Oh, božičku. Krása, ne? Jo, teď jsem vstávala, počkat, takže já si jdu ještě chviličku teda pohrát s tou kamerou. Zrovna jsem si jako říkala, hej, teďkon to vypadá jako, že všechno funguje a nic nezlobí. Dobře, možná příště radši nic nebudu říkat. Broadcast. Já musím jít do broadcastu asi, předpokládám. A nebo to jako můžu, ale i tak jako je to světlo takový dost naprd, no dobrý, tak já jdu otevřít broadcast Nvidia. Oh shit, drinking time. Jo, to jsem taky ještě nenastavila, mě se to teď teprve zaplo. Ale já to slyším, já už ty zvuky slyším tady, takže jasně, hnedka dáme drinking. Dáme drinking time, tak, teďkon by už to mělo fungovat, zvuky, jo. Tak, já se teda skočím pro pití, ještě teda musím dělat tu kameru, no. Tak, mám tu pití, přesvícená jako prase. Jo, mimochodem, jenom bych chtěla říct, jako je tak jako pro info, že místo pátku bude tady ten týden stream zítra. Ježišmarja. Já jsem strašně přecísená. A místo soboty bude v neděli streameček. Je. Jenom tak jako hlásím, protože v pátek a v sobotu jsou tady v mém městě slavnosti, takže na nich chci být. Tak. A jo, vidím to, že to tady je přesvícený jako prasa. Vlastnosti. Expozice. Dobrý, ale já ještě asi jako zvětším, abych... Tak kde to je tady?
Zvětším světlo i tak, abych nebyla tak žlutá. Tak růžová. Já budu streamovat zase takhle večer, takže... Ale tak v pohodě. Tak v řadě... Sheesh. Tak to... Kdybys nemohl zítra, tak hele, tak i samozřejmě streameček bude ještě i v nedělu, jo. A pak už to zase jede středa, pátek, sobota. Zase samozřejmě ty dny, pokud se teda nic nepokazí. Samozřejmě všechno dávám na Instagram, jo. A logicky, když mi nebude fungovat v pátek, kdyby mi nefungoval, jo. Nebo zase si něco z toho s internetem, tak je jasný, že nebudu streamovat. Ale fakt, my už to řešíme a jsem docela naštvaná na autušku. Ale mám teď strašně zaprsený brejle. Jako to myslím si, že hej, to jako musíte vidět i na tom streamu. Koupila jsem si nový brejle, který ještě nemám. Ale v pátek bych je mohla mít, takže v neděli bych vám je ukázala na streamu. Já si jdu jenom pro hadříček. Nevěříte, co jsem si koupila, jo? Nevěříte, já jsem si koupila, protože mám někdy stresíky před psaní všemi 10, mám pek, to je psaní všemi 10, tak jsem si koupila takovou ťapičku. Jo, je trošku barevná, už se mi tady trošku jako obarvila, no. Anyways, protože to mám hozený v tašce a tam se trošku obarví, takže takový jako antistresový. A co se dneska bude dít? Hele, já mám v plánu jít hrát Red Deadko na chviličku. Ale nebude se samozřejmě hrát celou dobu. Ale většinou v tu středu, jak je škola, tak streamy nejsou moc dlouhý. Jo. Takže dáme prostě pokec, dáme jednu hru nějakou, možná víc, jo. Záleží, jak nás bude bavit, nebo jak mě bude bavit, ale taky záleží, kolik tady bude lidí. Pokud uvidím, že na tu hru někdy jako moc lidí nejde, tak to vypínám a jedeme dál. Já tam mám... To nejde vidět. Já to tam mám... Jak kdyby... Anyways. No, vybírala jsem včera jsem se šla koupit brýlky a mám jako podobný styl, ale koupila jsem si takový lehce narůžovělý, protože my jsme tam zkoušeli strašně moc brýlí a prostě shodli jsme se s tou paní na tom, že mi ta růžová jako nejvíc jako sedí. Já jsem zkoušela i takový černý, zkoušela jsem jako plastový, zkoušela jsem modrý, světle modrý, ani jedna mě tak moc nesušila, jak růžová, no, tak jako vidíme. A jak se dneska máte vy, guys? Jako je strašně vtipný, že jako u Twitche mi ukazuje, že tady je jeden člověk a pak mám tady zaplay chatík a tady mi ukazuje, že je 5 lidí, jo. Tak. Ich weiß nicht. Nikita už je tady, takže... Jaj, proč je to... No. Co jste dneska dělali? Jaký jste měli den? Já si tady musím umít brejle, bo... To je strašné. Tak. Doufám, že všechno jede v pohodě. Kdyby něco, prosím vás, hlavně mi dejte vědět, jo, ať to můžu nějak jako změnit. A funkční, vidím. Dobrý. OK, tedy. Asi trošku stiším si tak.
Tak. Tak, tedy přemýšlím, jestli budeme hrát hned teď, ale asi jo, protože někdo nepíše teď do chatíku. Takže asi to zapnu a jak funguje ten chatbot. Jo. Zapnem teda to Redditko, já ještě jenom napíšu... Nechtěl jsi jít do té sprchy, já myslím, že jsi šel do sprchy. Já zapínám dis. Jo, to jsem chtěla udělat. Chtěla jsem hodit na Instagram, že už jsem vzhůru, vážně ne, že už streamuju. Tak. Já jsem na špatném účtě, anyways. Tak. Že by se mi načetl ten Discord, to by bylo strašně jako super. Was ist das? Dobrý, pohoda a chilík. Tak, já jdu teda tady do roomky na stream. OK. Discord. Tak. Discord by měl být teď teda už taky za to, jo. Tak. Stream konečně jede, vykřičník, přijď pokecat. Co na Robloxu? Rohej, to ti řeknu, zítra máme jít v plánu jít hrát jednu hru pro 2 s jednou kámoškou. Neptej se, jak se jmenuje, nevím. Přemýšlím, co to tady jako dám za písničku. Proč je to hlavně tak potichu? Dobrý, toto tam dám. Já jsem to mám otočila, nechci. Tak, dobré. Takže tohle na Robloxu. Zítra se bude hrát Roblox, ten mám v plánu si jít zahrát. Nespíš? Ne. Stream startej, proč máš takovou tu? Já ty streamuje. Když chci dalo AGCčko na hlavní to. To dám na hlavní oficiální Instagram kámočku. Počkej. Ty vole, to si děláš Oni to museli jít do skupiny, tak? Ty píčo, Krištof. To jsem v životě nepotřeboval vidět. Co tam máš? Čau šanca, vole, ty vole, šanca. Ahoj. Když jsi tady mohl, bys mi podat ten kontroler. Co máš, more, ty máš to, aby ti to zaostřovalo a tady s tím rozmazem. No seš. Další kontroler. To tě ovládám. No. Servus. Tak co? Nebo někdy se připojím, dáme CSku. To jsem zaneprázdním. Chceš jim něco říct? Nechci. Ty jsi mě chtěl pokusit se dát dolů? Seru už na CS, jak to? Už máš zase 13 000 elo, jsem koukal, nebo kolik? Je to CS, to chceš jiná, jako pravda, já jsem taky teď poslední dobu se na to vysral, protože mě už to CSko mrdá, bych tam... No, protože CSko, ty vole, vy jste potom všichni úplně strašně nepříjemný, když hrajete CSko. Ale hele, furt lepší než Valorant a choval se jak buzera. Wow.
Neposlouchej toho. Jo, my hlídáme čoklíka, jo. My hlídáme dalšího čoklíka. Já furt jako čekám, až někdo přijde do té roomky. Kde je ta Nikitka? Nikitka, jaj, Kitka, tak vydržte, já musím napsat KitKat, aby jestli jde hrát. Ale vypadá to, že nejde. Já mám zaplay caps lock. Dám mu otazník. Jo, aha, já nedávám otazník. Já nevím, jestli KitKat je tady. Je tady KitKat? KitKat? A on mi tady měl být. Mi to ukazuje, že tady je. Je tady. Mám zaplay kontroler. Jo, už jde, dobrý. Už jde. Tak já mu napíšu, že jsem v room. Nazdar! Ahoj. Čau. Tak doufám, že nebudeš přeřvanej teda na streamu. OK, let's go. Jsi ready? Jo. Jo? Dobré, tak já teda zapnu. Tak. Já jsem se vás, guys, v chatíku zeptala, jak se všichni máte. Ani jeden jste mi na to neodpověděl. Ani jeden. Jo. No ty brďo. Já to nebyl v tu dobu, když se zeptala. Já vím, že ty jsi tady nebyl, ale bylo tady hromadu dalších lidí. Jo, dneska jsi mi to psal. Jo, já vím, že ty jsi mi to dneska psal, no. Nějaký plány četík na víkend, tak. Jo, čete, já vám když tak dám. Děkuju za follow. Jestli neděláš nějaký sport nebo tanec. Nedělám, ale dělala jsem tanec. Dělala jsem breakdance a tak. Já jogu. Ty brďo, hej, třeba o józe jsem přemýšlela, že bych začala dělat. Jediný možná jako ono to jako není sport, ale co to tak občas teďko, nebo cvičím doma, ale byla jsem nemocná, takže teďko jsem chvilku necvičila, no. To ale musí být hodně pružná. Což, to teďko, no vůbec nejsem. Já hledám, ale tady dobrý. My s mamkou ne, že začneme dělat jogu, nikdy jsme se k tomu nedostali. OK. Zapíná se mi, jsme ready na redetko, všichni, guys, are you ready? Okay, anyways, já to teda zapnu, pokud všechno bude. Jo, mimochodem, někdy bychom zase mohli dát The Last of Us, samozřejmě, no počkej, to jsme vlastně ještě nehráli, že? Mně už jakoby funguje, když propojím PSko s počítačem. Samozřejmě má to trošku horší kvalitku, ale to nevadí. Nikítko, jak jsi na tom? Zapínám. Umíš tu matematiku? Tak víš co, tak to bychom potom, až dohrajeme, to bychom si mohli zkusit vypočítat aspoň 2 příkládky, z kterého zítra budeme psát. Jo, já se jako zvědavá. Myslíš, že píšeme další týden? Ne, teďko bychom měli psát. Teď, ten čtvrtek. Píšeme z normální matiky, z té soustavy rovnic.
jak tam máš ty 3 neznámy, jak tam máš Y, X, Y, Z a jak se musí zbavit jednoho. A ne, vlastně všech se vlastně musí zbavit. Mně to zrovna nejde. Já nevím, co dělat, když já zjistím jeden z těch. Chci to pak vysvětlit. Jo. No, my jsme v úterý měli hodinu matematiky a pak nám tam nebo začali jsme počítat příklady samozřejmě zase s těma 3 neznámýma a Borka tam pak začala do toho sypat téčko, protože když ti to vyjde všechno 0, 0, 0, tak tam do toho hází s nějakým záhadným způsobem zase téčko, takže jsem z toho byla úplně jako fucking confused, ale co se dá dělat, no. Čau Nikolko, ty chceš vidět toho čokla, co? Jo. Yes, pes. Tak já vám ji ukážu, no. Tak vydržte, já první skočím. Ačka. Ona nemá zuby, proto má vyplazený ten jazyk. Proč ne? Tak to je jinatí. Krysa, no. Musí. Nemá to zuby, je to tupější ještě. Wait, jdu si pro kapesník ještě. Tak, ještě větší krysa než tím, jo. Pěkný mop. Cože, už tu fotku viděla? Je dělo? Jakou fotku? Ježišmarja. Jaká momentka? Mně nefunguje, počkej, čekej. Mně nefunguje kontroler. Tak jo, tak užívej hraní. Já jdu pro jiný kontroler, to bude 100% tím kontrolerem. Máš ji tam ukaží na streamu. A kam jsi mi prostě... Vždyť kam jsi mi ji poslal? Však kam jí poslal? Kam jsi to poslal? Nic neukazuj. No, jenomže já nejsem přihlášená na IG, že jo, tady. Já nejsem přihlášená.
Pošle mi to na Discord, prosím. Nikitko, počkej, mě teď tady nefunguje mě nefunguje kontroler. Já musím najít nějaký dobrý ten. Jsem právě teď nacházím v lobby s někým, kdo jmenuje Nikita 10789. Fakt, stejný jméno. Ty boďo... Čekám, tady to nefunguje. Je tohle! Jaj, ono to nejde vidět, počkat. Jaj, ty brďo. Tě nefunguje kamera. Já vím, no. Teď už jo. Teď už zas ne. Teď už jo. Ty vole, ale náhodou to jsme sekle. Pojď, jaký kočandy tam jsme. Ty tam jsme úplný kočandy, Nikolko. Ty vole, tohle je zase špatný kabel. Však kočandy. Jsme sekli. Nikola píše, dejte pryč. Jaj, proč mi to nefunguje do prdele? Je špatná strana. Funguje to, ty vole. God damn, já jsem to spravila, já jsem moje mistrně, kámo, ajťák by ze mě mohl být, fakt, že jo. What? What is happening here? Něco jít rád. What are you talking about right now? Tak. Prostě pokec. Kategorie red. Dobře. Jsem zpátky. Kamo, co to dělá za zvuky úplně, když píšu red. Dude. Damn. Jo. Nikolko, ty se jako připrav na zítřek, až budeme hrát Robloxík, jo. Hlavně zjistit tu hru, jak se jmenuje. Tak. Nikitko, už to nastavuju, už. Literal se stream není, či to tak, no? No, já jsem právě, my jsme to teď řešili, nebo já ti to ještě, wait, again, pro ty, kdo tady nebyli, zítra je stream, jo. Proč? Protože v pátek a v sobotu jsou u mě ve městě slavnosti a vzhledem k tomu, že já jsem dlouho nestreamovala a chci samozřejmě streamovat, tak jsem to přesunula v pátek a v sobotu
v páteční stream se přesouvá na čtvrtek, takže na zítřek. A ze soboty se to přesouvá na neděli. Tak jako jenom jako říkám. Jo, neboj. Já se strašně těším. Já si myslím, že to zítra zabijeme na té hře. Já teďko jako shift a tab, jo. Můžu tady to nějak jako... guys, já jsem dělala klip, aha. Já mám otázku, jo. Jak můžu tady nalevo, jak vidíte, jak to můžu přehodnotit jako, nebo přehodnotit jako předělat. Mafie 2 na Robloxu. Jestli mi teď někdo pošle, ať dám drinking time, tak nemám vodu teďkon. Nikito! Až mě to dojalo, Nikitko, ty brďo. Jaj. Ty jsi toho až vrčeš. Jo, až mě to... No, tak. Anyways. Yes, sir. Oh la la, mamma mia, oh shit. Počkej, what the fuck? Nikitko, podívejte se, co tady mám, jako. Invite friends. Podívej. Ajajaj. Co to je? Honem, napoj se, Nikitko. Já vůbec nevím. Vůbec nevím, co to je, ale já myslím, že to asi nestíháš, Nikitko. Protože tým lock in. Ne, však ještě jsem připojil. Připojil ses nebo ne? Yes. Ne, nečte. Join. Kámo, podívejte, jaký porky tady jsme úplný. My, no má, z toho bychom měli dostat prašuliny. Hele, je tady Nikitka, levo dole. No to ještě nečetám. Head for the hills. Avoid the sharpshooters and dash to your safe house across deadly terrain. Já můžu to přečíst. Hrál jsi to? Ne. To poslední update. O co tam jde vůbec? Absolutně nevím, hraju to úplně poprvé. A ani Nikitka neví, jo? Co já mám na hlavě? Kámo, jakože my, holky, vypadáme docela dobře, Nikitka trošku trhá partu, neříkám nic. Ty vole, taková Godzilla, ty vole. Musíme se vyhnout a dostat se do safe zone. Já mám pes na boju. Tak jdeme.
Get to safety. Nikitko! Jo a oni nás musí zabít. Už. Já trochu jo. Dobře, tak myslím si, že jsme Trochu nepoleželi. Já už to chápu, oni nás střílejí a my musíme jakoby doběhnout. A jako proč? Co mu dělal? To je zase ostatní jakoby tým, že jo? Ten proti ty píšťalo, to si děláš prdel. Jak to máme proběhnout asi? Jako... Já běžím za tebou, Nikitka. A máme na to 3 minutky. Nevidím heal. Normálně teď se strašně jako soustředím, aby mě ne... Pič. Ty píšťalo. Jaj, ne, tam nemůžu, aha, od kdy, jaj. Tak jsem koukl, neříkám nic. Teď končet, don't fucking laugh, ok. Jak to máme asi předělat, jako? Ano. Dobře, děkuji, maminko. Dobře, jako k snídani nebo... Dobře. Jaký? Ne, mám to v tašci, ale oni většinou nejsou sladký. Oni tam jsou většinou to... Mám tě pozdravovat. Od Nikolky a Šancíka. Jo, a nechceš si to teda vzít, já to mám v tašce. Můj rekord 10 metrů. Kámo, my hrajeme proti nějakým fakt jako mega dobrým, podle mě. My můžeme střílet? Leave me alone! Leave me alone! Počkej, tady je zbraň, ne nějaká. Yes. Jo, a já se tam nedostanu. Aha, já nemám naboj. Pomoc! Tam prostě spadnu na nohy. Jo, a teď je to naopak. Super, a kde mám zbraně já nějakou? Tam je nahoře. Ježiši, ne, vy nechcete vidět můj aim. Ne, to nechcete vidět. Ne, to nechcete vidět. Ne, to vám říkám, že to nechceš. Ježišmarja, to nechce. Ne, božičku. Oni nás můžou taky zabíjet, aha. Tamhle, vpravo. Na paráku, tamhle. Já, ne, to nechcete vidět můj aim. Já nevím, kde jsou.
Ježiš, mě zastřelili. Památ. Památ. Nikítka. Já Víte nevím se- odkud, co já. Oni vzali tu zbraň a začali nás střílet už tež. Kde jsou, já ani nevím. Já nevím, kde jsou. Tamhle dole. Tamhle dole. Tamhle nahoře. Ha! Viděl jsi to? Viděli jste to? Dodělej ho, Nikitko. Kde ostatní, já ani nic nevím. Já jsem teďkon zabila 2. Další teďkon spadnul na zem. A já jsem dead. Ty vole. A kde jsou ty naše spoluhráči? Dobrý, tady jsou. My jsme jenom 3. Já se teďkon čete. Já se teď třeba Já se teď mega soustředím na střílení. Jde to vidět? Hele, já to hraju na ovladači, jo? Proč? On už je dead, nebo co? Ty vole! Pojď! Pardon. Sniper Majda i jasný. Trošku nás kosí, neříkám nic. Udu se. Kámo, proč jsou tak kurva dobrý? Kdo je? On je tam dole, on nás tam snipí. Někde. Ty vole, dobrý, no tak to si budeme hrát pak Bountiny, to budeme pak hrát Bountiny. No, on je, jasně, on je tamhle na, hej. Nechcete někdy kočičky? Můžeme si zahrát někdy kočičky, možná by už vypíšťalo. The Coyote back, win. Ty vole, ne. Proč hraju hru? Proč to hraju? Nikitko, tam nemůžeš. Co nemůžu? Mám schutí to lívnout, proč jsem si to vybrala? Já sama neumím střílet. No, ještě to vybral. Ale já jsem normálně spadnul. Ale strašně se mi líbí ta fialková. To je prostě strašně pretty. Nelíbí. To je prostě strašně pretty. Takovou Nikitko, krásnou- nepáčí si, neříkej, že se ti to nepáčí. Ne. Aj. Nikitka, Pomoc. I will save you, I will save your ass. Ne. Tak ne, počkej, kam jak máme přesně běžet? Sám, jo. No to si děláš prdel. Jestli tak to je, jestli tohle ustojím, jestli... Počkej, jak tady... Jo, hele. Vůbec nevím, jak se klečí.
Ty píšťalo, dobrý no. Vole, zjebaný kolo. Ne, já jsem to nestihla, ale zabila jsem jich tam docela dost, neříkám nic. Hezky, neříkám nic, ale hezky. No jasně, mě to bylo jasný, že mě to nedělá. Já totiž furt zapomínám, kdy se, jako je dobrý, jak se klečí. Jo, takhle se klečí. Leave me alone, bitch. Bitch. Já skoro vedle vlaku. Jo, jsem ve vlaku. Ty vole, já jsem tam ale byla. Ale Nikitko, udrž to tam, udrž to tam, udrž to tam, udrž to tam, udrž to tam. Dobrý, that's all, please. Let me go home. Já chci jinou hru hrát. Ale zase to nechci pokazit těm teammateům, co teď tady hrajou. Kolik to máš kol? Jo, musíme vyhrát prostě. 1-1, teď to je dobrý. Tak teď vám zase ukážu, ladies and gentlemen, já vám teď ukážu moje střílecí skills. Oni už jsou jenom 3, ok, tam máme. Tak teď jsem měla viděny jako prase, já myslela, že vylejzá. Jo, to taky myslím. Hej, tak co je, bro? Já je vůbec nevidím, kde jsou. Taky Where are they? Tamhle je schovaný hajzl, já ho viděla. Ježiš, já se na to můžu vysrat. mám malá kapečka, jo. Tak papa. Enjoy. Díkec, jako toto ti jako nevím, jestli jako zmáknem, jo, look. Jak mi to jde prostě frajersky, bombasticky. Nahoře, je tamhle nahoře, vykupuje. Ne, v pohodě šanci, v pohodě. Perdele, mě zase zastřelil. Bye bye. Yes, ty píšťal, on je tam nahoře, oni tam už nás snajpí, no. Jeden byl. Kde je ty vole další? Headshot. O, vlak. Tak on už ve vlaku.
tak jsme koukт. Jeden chytnul. Tak to mě nebaví, tohle asi líbnem. Celou hru nebo? No, počkáme až to do toho, ale pak to půjdem. Dobrý no. Jestli to teď někdo nedodělal, tak jsme cool. Match over, ty vole. Pět kilo 19 smrtí. No. 15 kg, 6. Tady někdo věděl, jak se to hraje. Ne, počkej, já jsem omem dala Ačko, tak teď vůbec nevím, co jsem dala. Ježišmarja! Co jsem to dala? Doufám, že jsem šla zpátky do lobíčka. Jdu do lobby. Napojí se na mě? Let's go! Let's go! Já se musím podívat, kde jsme vůbec. Tak já jedu do Valentínu na nějakou tu bouncy, no. Já vůbec nevím, kde mám koně. My horses. My horses. Where is my horses? Já ani nevím, jak jsem se ani nevím, jak mám pojmenovanýho, jako absolutně nevím, jak jsem toho koně pojmenovala, jako. Musíš předat mu do toho. Jo, já tě pozvu. Já nemám kloboučisko. Počkej. Mě nechce přijet. Můj kůň mi prostě nechce přijet, jako absolutně. Už mi jede, už mi jede. See ya! Tak tady je to, už si nedivím, proč mi nechtěl přijet. Tady je to strašný. Let's go up, up. Ne. Let's go up, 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 up. Tam nepůjde, co? Tam to nepůjde. Nikitko. Tak já bych se teď smála, kdyby se spotálil úplně dolů. Ježišmarja, já jsem se taky ale vycekala. My horses furt není here. Já bych ho chtěla jako... Ne. To je ale strašná cesta tady to toť. Fojky, fojky. Už je mi ten kůň už do prdele přijet. Co si bí, jak se mohla spadnout? Yes. Už je tady. Juri. Já už mám koně, mám pro tebe přijet? Nebo kde seš? Já nevím, někde.
musíš vylízt nahoru. Víš co, já jdu zapnout to bounty, no. Přesně. No tak to je o dost lepší, když můžu jezdit takhle na tom koníkovi. Je, ty brďo. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ne, ne, ne. Já ho nemůžu revivenout. To je. Yuri, Yuri, I'm sorry. Já nechtěla vůbec. Pro co budu dělat teďkon? Fajn. Já můžu přijít horovat. Už stříhnu. V pohodě, já jsem ho dodělala šipem. Mám, ještě, že mám 2 koně, teď mám Eugene. Dobrý. Dobrý, v pohodě. Sice jako Eugene není až tak rychlá, ale aspoň nemám toho šedýho hnusného koně. Ty vole, ten... Já ho nemůžu, jo, aha, já ho nemůžu. Jak chci svůj klobouček. Už mám klobouček. Já nechci jít dolů pěšky. Udělám takhle. Jo, já mám ale toho, tu Eugene mám úplně strašně moc vymaxováno. Jde vidět, že tam, jak jsem se kupovala tu Yuri, ty vole, tak jde vidět, že jako jsem na ní moc nejezdila. Já bych za chvilku měla být ve Valentínu, takže tam hodím nějakou tu bountinu a dáme 2-3 bountinky a pak ti jdu vysvětlit tu Máťu, jestli chceš. Bereš? Jo. Dobře. Tak si teda dáme Máťu teda do učování. Jako gadem, má vypadá to dobře. Jako víš co? Oni sice teďko Rockstar dělali to. Dělali Pavla Kantarová. Počkej, co? V pondělí nemáme školu napsané. Jo, tak to vím dávno, no. Takže nic nothing interesting. Hlavně je dobrý, že v pátek nemáme školu, že v neděli můžu streamovat strašně dlouho. Protože druhý den nestávám do školy. No tady v tom Valentínu je strašně naprd. Nebo jako nechtěla bych to bydlet, protože tady je strašný bláto. Hele, mám legendárku. Mám 5, ale víš, kdo to je? To nezvládneme, určitě. Ten feťák. No buď to budu trvat velmi dlouho, nebo jsem snadný. To dáme. Zrovna toho feťáka, ten je docela v chillu. Nejvíc jsme se rageovali... Ale ale ti aligátory. A jo, oni tam jsou aligátoři, ježišimarja. No, dobré, to nějak fitem. Máš luk? Hazdu bow? Nevím, jak se to řekne. Jo, ale nepoužití, takže nemám s sebou. A proč? No tak zase to uděláme tak, jeden ho sváže, druhý bude hlídat ty aligátory. Asi spíš já budu hlídat aligátory, protože minule si je jakž takž neviděl. Nebo vlastně stačí tu pampu, anyways, ale to jsem nedořekla, já jsem říkala něco o... o GTA 6 a oni doufám, že budou dělat i Redditko, jakoby další Redditko. To by to bylo super, že? Zaklinač 4. dělal. Got to ask what years of A that Cyberpunk might have další done to bude his mind. 20
30. 2030? No. Říkám. Plus minus. Fakt. To nevím ani. You're here. You're here. Oh, thank heavens you're here. Už I've to been here skip, for prosím. must be years. Strašně moc bych Trapped. tohle See, skipat, I tak thought no one would kecání. ever come. Philip Carlier, the Castile Cotton Company chief clerk, but I'm sure you already know that, given why Ještě you're mám here. tomu takové špatně nastavení, takže mě těká Imagine how it must look. Oh, yeah, no Vlastně. time for any of that. Ale Now, oni jsou strašně just zdlouhaví, let že jo? A my me- už jsme to viděli asi 4krát nebo 5krát. I was so hoping for someone to share this with. 7 minimálně. A tak aspoň dostaneme hodně peněz z toho, jako co si budeme. Jo, tak teď jsme svetlí. Difficulty 5. Hráli jsme tohle už Difficulty 5. Jo. 3krát. 3krát. Já vím, že jsme pak hráli takový to, jak musíš jezdit po těch jakoby stanovištích. Jo, to moje bylo. To bylo strašný. Hrála se tak 4. Ne! 4. Dopí. A Dobrý, pojď, chill, mám to, dobrý, chill. mě on taky 2krát chytnul teď. Watch yourself. Dobrý. Fuj, tohle je vždycky 8krát, že? Já nevím, já nepočítám. Já jsem to minule počítala. A myslím si, že to bylo nějak 8. Můj klobouk. Excuse me. Hello, mistr. Dobrý. Asi, když vy budete odjíždět do Anglie, tak moje ve třídě už nic nebudeme dělat, prosím. No, nebudete Co? nic dělat, já nevím, co tam budete dělat, prostě budete chodit jenom do školy, prostě protože. Tak asi, když v pondělí nic nebudeme dělat, tak já v úterý s sebou vezmu počítač. Budeš rád, jo, to můžeš, no. Tak ty máš noťásek, tak je to v čelu, že? S Jirkou. Však Jirka tam teď hrál na tom Nintendo, ty vrďo. Jo, on mi půjčil a já zkusil zahrát na Nintendo v Dark Souls. A mě to vůbec nejde na ovladač. Nejde ti to? Vůbec. Ovladač je nejhorší prohraní Dark Souls. Náhodou. Takže už se mi nedívíš, proč mám tak strašně špatný aim. Když hraju na Já to ovladači. od začátku tě říkal, že on je špatný pro aim a takhle všechno. Ale já mám ráda z toho ten zážitek. That's all? Hej, that's all? Tak teď jdem na tu hroznou část. Tak už se můžeš to právě, už se nemotej, bro. OK, tak já já mám cigára. Co? No mám jakoby v inventáři cigára. Já taky. To mám. Hele, já už je tady zpátky moje Jurina. Ta mě teď musí nenávidět, ty vole. Počkej, Já jsem omylem nakonec vstoupil na aligátor. jako... Počkej, teď nevím, jestli to tady... Kde mám to? Kde mám... Počkej, já nemám tu. Jo, to je ono. Dobrý. Ježiš, vet mě to ještě děláme. Jak já to nenávidím. Dobrý. Well. Never mind. Aligátor. Ne, prosím, ne. Ty
ty. Já ho zrovna už vázal. Prostě viděl, jak za mnou někdo běží. No. Never mind, let's go again. Tak, Ale zatím já jako... skoro mám už... Já už skoro mám 4000 pointů, tak ty si musíš připravit na to, že budeš hrát Stalker. Dobře. Protože oni tam vydali remastery staré trilogie hry. A já ti remastery mám, tak zase můžeš vybrat starý nebo nový. Takže mám co hrát ještě, ok. Určitě. Nikitko, ty to bylo solidně, jsi nás tady položil, dobře. No to zase chtěl. To zrovna chtěl. Tak jdem. Moc se jim to nelíbí. Komu, koně? Jo, koňům. Jak já nenávidím tady tohle, jako, jak je to v těch bažinách. Je. Kde je ten chuj? Ježiši, teď. Máš ho? Nemáš ho? Ježiš, to seš tady dobrý. No já ho hledám, kde je? Tady asi aligatory, jo. Jo, už ho vidím. A zase vedle aligatory. Počkej, tak svážeš ho nebo mám svázat já? No já. Moment. Aligátor. Vydrž, já běžím. No, dobrý. Pojď sem. Pojď sem. Já se snažím, on mi ten kůň chodí. Kůň! Nemaj to. Aligator. Stoj! Ještě jeden, zleva. Dobrý. Zadu. Zavolej si koně! Můj zdrhnul. Hele, můj kůň je tady, hoď ho na to koně. Jo. Aligatoři, počkej. Ne! Co? Mě to máme automatický aim. No, já jsem ho zabila, je mrtvej ten. Automatický aim, mě to totiž tam, no dobrý, moje chyba, promiň. Jedeme, rychle. Dobré, no, tak no. Tak dobré, no, tak nic, no. Tak si tam vždycky zavolej si tam koně, tvýho koně a hoď to na toho tvýho koně, až bude tam stát, protože já furt jezdím, aby že mě nezabili. Dobrý, no. Tak to bylo good, no. Mně se trošku načítá trošku díl.
Nice. No, bohužel no. Tak teď se nám to musí povíct, protože já mám jenom 17 nábojů. Já jsem se zasekla. Asi vím, kam to jde. Můžu, no? Jo. Tak teď pozor. Now, help me! Someone! Any kind! Hop, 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 jedeme. Elevátor, zprava ode mě, zprava ode Já mě. to vidím, vidím. Oh my god! Dělej, běžím. Jedeme. Jedeme, dobrý, jeď. Really? Nice. Well, I'm always pleased to see them breathing. They'll pay their debt. There's your bounty. You sure earned it. Tak schválně kolik. No. Tak schválně kolik. Nikitko, jdem ti vysvětlit tu matiku. Sice nevím, na jakých stranách to je, ale... Jo. No. Jako víš co, lidi si taky můžou započítat, jestli chtějí, jako proč ne, že? No nic, já si skočím ještě na záchod, vezmu si pití, ale až se mi to načte, tak schválně. Nikítku, ty tam jsi dvakrát, já vlastně taky, ale. Co? 160? $69 a 0,26 zlata. Jenom 160? A 0,26 zlata. Jaj, tak to je trapný. Kolik ty dostal za to? Jako ta bouncina vůbec za nic nestála, no, takže to byla nějaká. Tak. Já jsem někde slyšel, že oni dávají ty peníze podle toho, jak hodně času ty na to ztratil. Jako. Nezáleží na tom, jako čím víc dostaneš. Jo, no to si vlastně říkal, že no, my jsme to měli docela rychle. Dobré, já se skočím, já se skočím na záchod, za chvilku jsem zpátky. Já vlastně nemám tu učebnici, no nevadí.
matematiku. Tak, počkej. Jsi tady? Nemáš náhodou učebnici? Mám. Máš jí? Nemohl bys to zkusit najít? Myslím si, že jsi nějak 80 něco. Mm. 80 něco nejde. Asi trochu dál. Počkej, tam malá učebnice, sbírka úloh, jo? Taková ta fialková, jak tam je, no. Aha, fialka. Ty máš tu jinou, ty máš tu druhou, ty máš tu modrou. Já mám obě. Počkej, tady je modrá a růžová a úplně celou modrá. Jakou potřebuji. Modrá a růžová, tam by to mělo být. Teď musím to mít. Nebo počkej, možná Kantarova to psala. Jo, psala to Kantáre. Jako domácí úkoly možná nám to posílala. No my to vlastně můžeme dělat tady na Discordu, ne? No já na Discordu zapnul. Jo, a já si jak chudák přinesla tušku a papír, dobře? Ne, ona to ani neposílala. Počkej. Tak asi domácí úkoly neposílám. Kira možná neposílala domácí úkoly. Kira? Kira, jo. Ona mi píše domácí úkoly z matiky, jaký mám. Protože já to nikdy nepíšu. Aha, 95. 95, jo. Jo, tady, moment. Tak napíšeš Takže například tento. Dobře, tak já to položím sem teďko. Matematika. Moje matematika. Ta se školy netýká. Ty tam máš 2x y. Proč je tam 2x y? Je. Takhle. Jo. OK. Takže. Co první teď musíš můžeme udělat? z těch dvou. No, z těchhle, no. Něčer. Ježišmarja, tak to je ještě horší. Takhle. Buď z těchhle těch dvou to můžeš udělat, anebo z těchhle těch dvou. Počkej, nebo... Tak já vezmu první já většinou, hele, můžeš si to dělat jak chceš, jo? Já si většinou beru vždycky tady tuhle a pak hned a tuhle. Můžeš jet teda. Jo, tak tady já vykratím -2. Takže přepíšeme to 3x plus 2y plus 3z rovná se 110. Dál -10x minus 2y plus 8z rovná se 0.
Wait, Hmm, jo, dobré. To bude první a Většinou takže si to to teď bude takhle podtrhni, abys věděl. 7, Proč to máš tak tučný? hele. Minus Dobře. 7x, pak bude plus 11z rovná se 110. To bude první. Pak toto my vykratíme trojkou. A zase píšeme 2x No. minus 3y No, plus z rovná se 0. A teď 15x plus 3y plus... Počkej, co je píšu? já nevím. Minus, ne plus. 12z rovná se 0. Tak z toho máme 17x. To bude 3. Nebo ne 3, počkej. Máš jedno minus 12, no tak to je minus 11 i z. Jo, Takže minus rovná se 0. 0, no. Może bude líp, když budu psat to takhle. No. No jako, jak chceš, můžeš si to psát takhle, no. Ale když si to budeš... No dobré, v pohodě. Chill. Jeď dál. Tak, to máme tady. Tak z toho už máme jako x normálně. No, máme, no. 10x rovná se 110, to znamená, že x rovná se 11. No, Teď- takže teď tohle... máme A teď X. nevíš, jako co dělat s tím x, jo? No jako dám, já vím, že musíme ten x jako doplnit do toho zadání úplně na začátku, ale pak já nevím, co dám. 3 Tak já teď krát 11 plus 2 y plus 3z rovná se tohle. 5 krát 11 plus y minus 4z rovná se 0. Tak. Tak. Takže už jako tady to už máš jako... Podívej mě. Jo, teď je 30, tak to máš 33. Přehodíš si to na druhou stranu, tak to máš minus 33. Což je... Kolik to je? To bude o 707? Ne, 87. 87? Ne, 700 správně bude. Jo, 707, jo. Ok, já tady koukni zapnu kalkulačku vedle. Ne, 7, jsem jistý, teď jsem jistý. Já si to zkontroluju. Dobré. Ne. Ne, dobré, takže já ti věřím, dobrý, nebudu to hodit do kalkulačky. 77, jo? Jo. Tak to máš, tady to máš 55. Takže tady minus 55, tak. No. No a teďko nepřijde ti to něco povědomího třeba? A nemusíme tam ještě psat to 2x minus 3y, to poslední. Ne, to nemusíš už.
Ne, teďkon máš vlastně, teď se sestavil zase normální soustavu rovnic. Teď máš normální soustavu rovnic. Takže teď znova počítáš novou soustavu rovnic. A místo 3 neznámých, tak... třetím a pak to něco s tím. Takže teďkon počítej znova neznámou rovnici. Soustavu rovnic. Jo, super, ok. Tady vykratíme -2. Tak tady bude -2y plus 8z rovná se 110. Jak 110? Jo, No, 50. jo, promiň. Tak, co tady mluvíš? Promiň, mě to nedošlo. 11 rovná se 187 z 187 dělá 11. 17. Asi 17. Počkej. Ne, asi, jsem jistý. Prdele. Prdelko. 7. Počkej. Jo. No počkej. 187 dělené 11. Ty jsi to jako si už tady jako, nebo co jsi robil tu? Máš si to napmát, si tady také napíšeš, počkej, to mi nějak plus 3 z rovná se 77. Takhle si to vždycky napiš, ať se v tom vyzná ta učitelka. A pak si to zase tady takhle. Ať se to v tom... No, já už počítal za... Já vím, ale budeš, jako jestli se v tom orientuješ, tak proč ne, že jo? A můžeš mi, počkej, jak 11? Minus, plus. To máš 5? Minus 5. Co? Koukej. Ale я там викратив -2, -4 викратив -2. -4 крат -2. (22 děleno 5. 4,4. Stejně nám to nevychází, stejně tam máme chybu někde. Jo, protože já jsem tady nevynásobila, dobrý, v pohodě, tak už vím, kde je chyba. No. Máš. Najdu. 5x5x2. Máš 110, dobrý. A proč máš tady 11? -4 крат -2. To bude +8, ne -8. Jo. No dobré. Jak ty píšeš Tak ty se testy? Já nevím, já to napíšu vždycky na 1. Já na 3 píšu poslední testy z matiky. Já nechápu proč. Takže tady máme teda, počkej, takže tady to zaškrtáme. Takže máme z se nám rovná 17. X se nám teda rovná 11, no a teď musíme ještě najít Y, že? No, já to už vím jak, No, víš jo. Ty vole, ty píses. No jo. Dáme si ještě nějaký příklad, který bych si taky vypočítala rada. Let's go. Tak si vyber nějak. Máme 3... A to asi nebudeme ani počítat, že? Jako můžeš se to, jenom potřebuješ vypočítej mi Y-ko. Ok, zkusím. Chci vidět Y. Jak 11? Jo, dobrý, pohodě, jo, já myslím, že to máš. Co s tebou? Dobrý,
dobrý, chill, jedem. No, myslím si, že to můžeš už počítat jako normální rovnici. No jo, víš, jeden neznámý. A, počkej, to nemusím všechno přepíšovat, jenom první, jo? No. Jo, aha. Jako k čemu by ti to teď bylo? Máš tam normální, teď máš už, No, já máš normálně... normální rovnici, teď už máš jakoby normální rovnici. No, počítej. Já normálně přepísal všichni ty, pak to jako počítal spolu jako pod sebou 2y plus y, to bude 3y a to tak dál počítal. A máš tam... Teď chápu, proč mám chyby. Proč tam máš chyby, no? Protože tady máš, už to máš, jo, 33, no, 2x, máš minus 33, Přesto minus 33, 17 krát 3, 7 na 3, 21, 30, 51. tak. Minus 33. Počkej, 80, já to nevidím. 26. 80, tak to není zajímavé, počkej. Y. 13. Jo. A máš výsledek. A teď to napíšeš jako takhle, že jo? 11. 13. 17. A 17. Máme to dobře? A musím tam, jo, a musíme tam psát K náleží. To A nevím, to. jestli to, já vůbec netuším, jestli se to tak píše, ale ono většinou píše tam tohle, takže. Uděláme novou tabuli. Máme ji pěkně po to. Můžeme i černou, že? Tak já jsem udělal novou. No, napíšeš nějakou další? Dáme si ještě poslední příkládek nějaký. Takže to bude tvůj už a to bude dost těžší. Ty jsi tě prdel. No nic, já si ale tady vezmu kalkulačku. Je. Ještě, že můžeme mít ty kalkulačky, jinak nevím, co by bez ty kalkulačky dělala. Popravdě bych byla cooked. Docela. Neříkám nic. Oh shit. Oh. Nikolko, jsi tady pořád? Jako počítáš s námi příkládky? Já většinou si vždycky jako vytknu x. Já vždycky vytýkám to, co je lehčí. No, já to nedokážu, já jsem to nikdy nedokázala rozeznat, což vždycky jsem obdivovala lidi, co to dokážou rozeznat. No, například tady, koukej, například tady x-ko. A tady všechno, jako, všechno stejně vytýká. Bude mít 12, protože 2 můžeme dělat na 12, 3 na 12, 4 na 12. Já si jdu vytknout x-ko, hele, já si jdu vytknout x-ko. Já si jdu vytknout x-ko. 0. Vynásobím to 2. Minus. Tady 3. Takže, to jsem trošku dělala delší čáru, než jsem chtěla, nevadí. Takže 12x minus 9y plus 12z. Bro, já neumím počítat. 6x, dobře, nebudeme se k tomu vyjadřovat. Nebudeme se k tomu... Můžete sedět se štěpánkou. To hodně zlepšuješ ve nich. Já si tež myslím. Minus 12y plus 4.
Dobrý. Jak dlouho vůbec Štěpánka má v plánu sedět s tebou? No, nevím. Jako, kdyby si sedl, jakože, jestli si se mnou někdo sedne příští rok, tak si sednu s tím dotyčným. Jenomže jestli mi nikdo neřekne, že by se mnou chtěl sedět, tak budu muset sedět s ní. Já bych určitě chtěl s tebou sedět. Prostě, jako pamatuješ vůbec, proč ona s tebou sedí? Ne, ale já i klidně klidně Protože já jsem jeden den byl nemocný. Jo. A další den jsem Už tě přišel vyhodila. o 5 minut později a ona prostě tam už seděla. A já myslím, že Kira s tebou chce sedět. Já nechci s ní sedět, ona mě šikanuje. Ona tě šikanuje. A já vůbec nevím, další rok budeme stejně sedět, nebo... Cože? Jak jako stejně sedět? Ne, jako teď sedíme, nebo můžeme příští Můžeme, rok? no jinak samozřejmě. Můžeme sedět jinak. A tak jestli chceš sedět se mnou, tak se můžeme sednout na zpátek, že jo? Myslím si, že ale Kira z toho nebude. Něco vzadu. No já nemůžu zase úplně dozadu. Já neuvidím na tabuli. Ne úplně dozadu. A jednu levici. Třetí třeba, ne? Já bych chtěla sedět ve třetí levici. Například ta, co je přesně za tebou. Jo. Já opravdu taky z čtvrtí levice moc... Nevidíš? Jsi slepý? Jako když jsme Jsi slepý? hráli naposled jsme hráli Kahoot na ekonomice a tam byly takové odpovědi, které od ní máme napsané. Tak to už nevidím. To jako kvůli tomu, jak hodně já sedím za počítače. Jako když já příští den nebudu... Počkej, příští to je jako další. Jo? 16 plus 16 Příští. je 21y, že? Dobrý. 16 plus Plus 16. 6. Dobrý. Aha. Není 21. Počkej. 22. 22. Dobře. Tak. Já to nechci s těma velkýma číslama počítat. A co ti vychází, ukáž? Já teď moc nechápu, kde jsi. Počkej, 12 plus 9. 21. 21, dobrý. No. Proč mám tady, má být Y? No, dobrý no. Tak já to vydělím tady minus 16. A to vezmu kalkulačkou. Ty píšťalo. Co jim? Vychází to ve velkých číslech, že? Minus 16. 350. Kolik je 15? 15 krát 16. 240. Ne 15. 24. 24 krát minus 16. Tak je to...
384. 0, dobrý. Je. Mi to vyšlo ve velkých číslech. Tak. Jako, Nekitko, myslím si, že jestli posadíme to, tu Kiru vedle štěpky, tak to bude z toho zase na prášky. Jo, ona říká, že jí moc líbí. Proto já jsem se potom potom já jsem tě tam nechala sedět kvůli tomu, že vím, že to vyhovuje to a já to strpím. Ale teď mi brečí ten Pavel, že nechce, aby Štěpánka seděla za ním. Já vím, ona Jestli totiž budete nedává šťastný. pozor, ona totiž nebere ohled na ostatní, no. Ale já ji tam někde sekíruju, taky ať to. A co, počkej, a co s ním vůbec stalo? Ona, když přesedla k tobě, tak něco s ní Já ti to začalo řeknu dělat. po streamu, já to nechci řešit tady na streamu. Okay. Stejně to nevychází, nebo jakoby asi to vypadá, že to nebude vycházet, takže... No, dobře, Teď tam Y máš, jo? No, kašlu na to, nebudu to teď počítat, protože... Y musí být 5. Já nemám tady kalkulačku, která by mi ukázala zlomky, že jo, takže... Odcházím z toho. Anyways, já teda... Golf? Golf? Já odcházím teď, asi se rozloučím i se streamem. Takže... loučím se na streamu a vidíme se teda zítra zase streamet, takže zatím papa. Hoj. Hoj, hoj.